Dobrý den, po čase tady mám znovu Petra Macka z manažerského systému Keflow. Petr pro vás často připravuje různé průzkumy mezi firmami a v našich rozhovorech je rozebíráme. Tentokrát si udělal menší průzkum mezi agenturami a zjišťoval, jak fungují jejich klíčové procesy. Petře, ahoj. Jirko, ahoj. O jaké klíčové procesy šlo v tom průzkumu? Jirko, já jsem si oslovil určitý množství, já nevím, kolem 8, 10 agentur, který my v Keflow máme. Takže je to malinko ovlivněný tím, že vlastně všechny ty agentury jsou u nás, ale myslím, že ta zjištění jsou obecní a padne to na většinu těch agentur. Oslovil jsem agentury o velikosti, řekněme, někde mezi 8 a 20 lidma, což beru, že je takový jako průměr v Čechách, že to nejsou takový ty úplně malý, ale ještě to nejsou velké agentury. A ptal jsem se jich na to, jakým způsobem řeší vlastně ty jejich klíčové procesy, a ty procesy jsou obchod a vztahy se zákazníkama, to je jednička, potom řeší realizace, projektové řízení, realizaci zakázek, o tom, jak vlastně řeší vůbec ten chod té firmy, tu operativu, vytížení týmu a obecně ty operativní procesy toho podniku, jak řídí cash flow, jak fakturují, jak pracují vlastně s fakturací, s účetnictvím a potom, jak pracují jako s talentama, nábor a takový. A chtěl jsem vlastně zjistit jednak, jak to u nich funguje, a potom jsem chtěl zjistit vlastně, na jaký úrovni je vůbec jakoby to jejich procesní řízení. Jo, jestli je to všechno někde v hlavách, nebo je to i někde na papírech, je to přenositelný. Takže to byl vlastně účel toho mýho zkoumání, abych viděl, jak to dělají, kdo to tam dělá, jestli je to přenositelný, jestli je to zdokumentovaný, a vlastně o to se tady chci dneska podělit. Jo, my to rozebereme podrobně, já tady ten průzkum před sebou taky mám, protože ono, jakkoliv to nebylo tolik firem tentokrát v tom průzkumu, tak z toho vypadlo opravdu hodně zajímavých informací, takže my to rozdělíme do jednotlivých těch oblastí, které jsi zmínil, nicméně na začátek mě zajímá, jsou z toho nějaké obecné východiska, které třeba spojují ty agentury napříč? Jo, hele, určitě, já si myslím, že, jo, říkám, ono jich bylo prostě odpovědět. Ale ty zjištění jsou jakoby opravdu obecný. Spoustu věcí mají ty firmy plus minus stejný, a proto jsem, byl to kvalitativní průzkum. Jo? Nebyl to dotazník, že bych prostě poslal, jak děláte tohle, ale já jsem se s nima vyloženě s každým prostě hodinu bavil a zjišťoval, jak to dělají. A vlastně z toho mě opravdu jako vzešlo, že spoustu věcí mají ty firmy společného a se to aplikovat vlastně na daleko celek než jen tu malou skupinu. Tak co třeba mají společného? To úplně nejzásadnější, co vidím, je, že vlastně tyhle firmy, řekněme do těch 15-20 lidí, tak to všechno stojí na majitelích. To znamená, když je majitel, tak vlastně všechno stojí na něm, a pokud ten majitel zmizí, tak ta firma zmizí taky. Jo? To je o to, že většinu těch věcí zná jenom ten majitel, ten proces nikdo jiný nezná, a pokud ten majitel vlastně ho přejede vlak, spadne z mostu, nebo prostě někde se zblázní a zmizí, tak ta firma podle mýho názoru ve většině případů bude končit. A co na tom majiteli většinou stojí? Co on dělá? Ten majitel dělá většinu věcí, dělá v obchod. Ve většině případů to je majitel, který vlastně obchoduje. Výjimečně tam nějaký navolávač, našeptávač, nějaký account, ale u těch malých firm je to zpravidla majitel. Ten majitel fakturuje, ten majitel najímá, ten majitel řídí chod celý té firmy od placení nájmu, leasingu, energii a takových věcí. Víceméně jediný, co ten majitel většinou nedělá, nebo jenom se na tom třeba podílí, bývá nějaký projektový řízení. Jo? To znamená vlastně exekutiva těch zakázek. Oni se na to můžou podílet, ale většinou to delegovaný na nějakého projekťáka, na nějaký tým. Takže vlastně to je jediná taková část, že nějaký ty projekty třeba dojedou, ale ten zbytek prostě jako zůstane stát. Jo? Takže to bylo takové to nejzásadnější zjištění. Další zjištění, který jsem měl, je, že vlastně téměř nic není na papíře. Jo, všechno je někde v hlavě toho majitele, on ví, jak dělá různé věci, ale kdyby měl na měsíc někomu předat svoji agendu, tak vlastně ten člověk neví, kde má začít.
Výjimka je nějaký projektový řízení, ty firmy často mají nějaký proces zaběhlý, mají nějakou šablonu, sem tam i v obchod, že mají nějaký sled kroků, ale není to úplně do nějakého detailu, ale jinak vlastně na papíře není vůbec téměř nic, takže přenositelnost vlastně není žádná a to si myslím, že je taky jako zásadní chyba. Potom, co vlastně ty firmy mají shodného, je, že jako spousta z nich používá spoustu aplikací. Jo, my třeba, že jo, jasně ty firmy jsou v Kaflou, byly tam takový, kteří třeba téměř všechno dělají v Kaflou, ale i ty firmy, co máme u nás, tak používají prostě 5, 6, 7 systémů a ne vždycky jako to úplně musí být. Jo. To si myslím, že zase je to problém v tom, že je složitější třeba nový zaměstnance do toho nahnat. Jo? Prostě musíš je naučit s 5, 4, 6 systémama, nepřenositelnost informací a takhle. Dokonce tam byla třeba jedna firma, která používá 2 nástroje na projektové řízení. Souběžně. Jo? Jakoby už mě přišlo jako trošku ujetý. Takže to bylo taky taková věc, která... To asi bude docela mít i nějaký historický důvody, ne? Hele, je to tak, je to hlavně o tom, že ty firmy nějak začaly, že oni prostě skládali tu firmu postupně a začali s jedním systémem, pak přidali druhý a už třeba jakoby ani se, nikdo nemá rád změnu, my to vidíme i u nás, kolikrát ten ředitel, majitel musí říct a teď všichni jdete prostě do Kaflou a nebudete brblát, i když ten váš systém, který používáte 10 let, je úžasný, prostě jdeme. Takže oni kolikrát jako se nechtějí zbavit těch starých systémů i za cenu toho, že platí 7 nástrojů, musí je propojovat manuálně nebo přes nějaký těžký integrace a takový. Takže to většinou je, že to takhle vzniklo, ale třeba vidím tam pozitivní trendy, jo, že dneska ty firmy se snaží to nějakým způsobem ladit, slučovat, omezit to množství, takže to je dobrý. Potom ještě jedna taková důležitá věc, kterou jsem viděl, a vlastně to jsou dvě věci, které jdou k lidem. A jedna věc je minimum těch firem jako sofistikovaně řeší vytížení toho svýho týmu. Všechno je to na citu. Jo, hele, ty lidi vypadají, že pracují, tak mají práce dost, a nebo vypadá, že nemá co dělat, tak mu něco přidáme. Jo. A je to, jo, takže jako, když bude někdo efektivně dělat dojem, že má práce hodně, taky to zvedání, už zase tolik práce a chodím ráno pozdě, tak vlastně mu tu práci přidávat nebudou. A to je zajímavé. Cítím tam trošku změnu, že my třeba zase u nás přidáváme funkce na vlastně plánování vytížení, na sledování vlastně výkonu toho týmu, ale obecně ty firmy to řeší jako pocitově. Některý z nich ani třeba nevykazujou. Jo? To jsme se bavili, když jsme byli na agency clubu, tak social bakers vlastně sami říkali, my vůbec nevykazujeme. Což je to fajn, já třeba nejsem toho úplně jakoby fanouškem. A poslední věc, která vlastně zase u těch lidí, málo kde je jakoby nějaký popsaný nebo systematizovaný nábor. Jo? Jakoby obecně vůbec práce s lidma, nejenom nábor, ale obecně práce s lidma, ten talent management, jo, že když už přijde nový člověk, sem tam je nějaký checklist, jako dej mu přístup tam a dej mu židle, dej mu počítač, ale a na konci, když odejde, tak zdal počítač, odevzdal klíčky, ale jakoby tím to začíná, tím to končí a mezi tím jako málo, co je, jo, nějaký třeba souvislý vzdělávání u těch malých firm, vlastně o co si neřekne ten zaměstnanec sám, tak ta firma vlastně jakoby v tom minimálně na papíře nic nemá. Jo, to si myslím, že taky velká chyba, jo, protože ty talenti, s nima je potřeba pracovat, je potřeba ty doby držet, předcházet jim a tak. Dobře, když se zaměříme na ten obchod, tak tam si teda říkal, jestli jsem to správně pochopil, že ho řeší primárně majitel té agentury. Tak je tam tohleto nějakým způsobem zprocesovaný, řeší se tam nějaký CRMK a podobně? Hele, většina z nich nějaký CRMko má, ať je to Kaflo, ať je to Rainit, ať je to Pipedrive. Málo kdy je to ale něco dál, než jakoby spíš evidence, jo, to jsou klienti ve fázi nabídka, jo, ale jako ono to není špatně, prostě ta malá firma zase jako není tam stovky lídů a tohle, to si myslím, že je fajn, ale spíš jde o to, že
A ten systém tam je, ale spíš jakoby není úplně jasně dáno, jak se to tam pohybuje, jakoby zase dělá to všechno ten majitel. Ten majitel dělá obchod, ten majitel mluví s těma zákazníky, ten majitel to domlouvá, ten obchodák, to tam bylo několikrát, jsou to spíš takový navolávači, že prostě udělají ten prvotní kontakt a pak už to řeší majitel. Jo, zase je to prostě o nějakých jeho schopnosti to prodat a ta přenositelnost se tam úplně jako nezdá, jo, ale spíš to si myslím, že tato část jako je ještě asi dobrá, ale co mě třeba překvapilo, tak vlastně téměř žádná z těch firem neřeší jakoby vztahy s těma klientama, jo, jakoby udělám biznis, teď jsem podepsal smlouvu, ten majitel se stahne, jde řešit zase něco dalšího a spolíhá na to, že ten tým, který ten projekt dělá, tam ten vztah nějakým způsobem bude držet. Jo, ale to je nějaký projekťák, jehož primárním cílem je dojet ten projekt s nějakýma kritériem a s nějakým rozpočtem a jako ještě vytvářet vztahy, hledat příležitosti. To většinou on v tom jakoby, on ani neumí takovéhle věci dělat. Jo. A to mě překvapilo. Byly tam výjimky, občasné newslettery a vánoční přání. Jo, to byly opravdu jako výjimky, že takhle my budujeme vztahy s klientama, že posíláme o Vánocích pozdrav a sem tam pošle newsletter, co jsme novýho udělali a co umíme. Jo, a tam si myslím, že s tím se dá pracovat. Jo, ty jsi se ale jich ptal primárně na procesy, na to, jakým způsobem řídí procesy. Tak jak se dá zprocesovat budování vztahu s klientem? Hele, jako na té nejjednodušší úrovni je to o tom, že máš prostě daný třeba, jak často tomu člověku píšeš, voláš, kdy ho pozveš na oběd, jaký informace mu posíláš. Jo? Toto je zase, může to být nějaký úkolovník, kde máš prostě daný, že každému člověku prostě jednou za dva měsíce zavolám nebo napíšu e-mail nebo ho někam pozvu. A to si myslím, že je to nejjednodušší, co mě tam vlastně chybělo. Jo? Jakoby samozřejmě můžeš mít nějaký jakoby sales automation tool jako Salesforce, který ti to tam prostě řeší automaticky, že těm lidem posílá články a takový. I to se dá dělat, jo, ale to si myslím, že už je jako o fázi o dvě dál, ale ten úplný základ, jo, prostě se s něma bavím, že chci zjišťovat, jak se má, jaký problémy řeší. To nejde tím, že prostě pošlu newsletter a tohle. Jo, a je to opravdu o tom, že ale ono to je tím, že ti chybí ten obchoďák a ten majitel má tolik práce, že on vlastně jako nemůže obvolávat ty svý klienty, i ty bývalý, i ty potenciální, i ty, který jsou jako zrovna. Jo. Nemůže, nebo je to právě o tom, že má blbě nastavený ty procesy a je neefektivní, tudíž na to nemá čas? Já si myslím, že to má jakoby, hele, nic není černobílýho, může být o to, že nemá peníze na nějaký obchodňáka třeba, jo. A jako já si myslím, že tohle jsou věci, které prostě by měl řešit někdo dedikovaný. A on to může být ten majitel, ale zase musí kus té práce třeba nechat jiný práce, nechat někomu jinému. No? Ale je to o tom, že si myslím, že pokud se domluvíme, takhle vypadá ten náš obchod a to budování vztahu, to udržování vztahu a bude každý vědět. Ono to může být opravdu i o těch lidech v tom týmu, který tam třeba zrovna ten projekt dělá, jo? Ale oni musí vědět, jak na to. Jo? Že prostě mají se zeptat na tohle a mají sem tam ten interní tým pozvat na oběd a takové věci. To si myslím, že je to, co tam chybí, takže se spolíhá na to, že jakoby budu dostávat zakázky z referencí a že si ty klienty vlastně udržím tím, že dělám dobrou práci a on to tam vždycky není. Jako. Další, na co jsi se ptal, nebo další z těch oblastí je ta operativa. Tam jsi zjistil co dalšího? Hele, u té operativy tam mě hlavně zajímalo, jak jakoby ten tým funguje tak nějak interně. Zase, jo, tam většina těch firem mají nějaký občasný jakoby firemní schůzky, jo, že jednou za týden, některý to třeba nemají vůbec nebo jenom náhodně, některý to mají i třeba na několik dní v týdnu, prostě, že třeba mají vložené firemní meeting, když je to tým prostě o 7-8 lidech, tak si dvakrát, třikrát do týdne prostě řeknou, hele, tohle děláme. Zase, není to nic daného, je to zvykový, jo, není jako ten proces, že opravdu dvakrát týdně zvyklí, že něco takového se děje, tak to dělají. To je jedna věc. Myslím si, že má to svůj problém druhý.
že to dělají ze zvyku a ne podle potřeby. To si myslím, že je taky problém, jo? Jakože tyhle věci, ale to už je jiná kapitola, jo? Že vlastně schůzky se dělají pro schůzky a musí tam být všichni, je to zbytečný. Ale spíš jde o to, že zase ten proces vlastně je zvykovej, není nikde sepsaný. Jo, když přijde nový manažer, tak jako on to bude muset odpozorovat místo, aby někde hele, viděl, tohle je vlastně takhle funguje naše firma, to je jedna věc. Druhá věc je, já už jsem to zmiňoval, chtěl jsem třeba zjišťovat, jak pracují s těma zdrojema. Jo, a tam vlastně opravdu jsem zjistil, že je to pocitový. Tam nikdo, my se snažíme učit ty firmy vlastně jako plánovat ty zdroje a byly tam světlý výjimky, který... Zdroje myslíš na lidi. Lidi, jo. Neříkejme jim zdroje, oni jsou na to nervózní, na ty talenty. Dneska lidské zdroje je sprostý slovo. Ale jakože vlastně, víš co, to jsou kolikrát projektové práce, kde ta práce má nějaký časový budget, rozpočet, dá se to spánovat, víš, kolik to zebere a ono se s ně strašně málo pracuje. Jo, že prostě mám projekt, kde vím, kdo kolik na to má tady času a už neřeším, jako, jestli mu to sedne do rozvrhu. Máš třeba některé zdroje budíš, ale talenti, ale jsou takový, který jsou třeba napříč projektama. Pak tam může docházet ke konfliktům, že vlastně máš tři projekty, kde toho člověka potřebuje v podobný čas a on není. Jo? A je to o tom, že prostě jsem to špatně naplánoval. A s tímhle my třeba se snažíme ty firmy učit pracovat a podle mě jako se to tam posouvá. Ale v ten moment, kdy jsem to zjišťoval, tak vlastně to nikdo nedělal. Prostě má moc práce, no tak teď dva týdny budeme mít práce, pak budeme mít víc volna. Jo? Jako takhle se to řeší. A to si myslím, že je špatně. Jo? Že vlastně to může být daleko efektivnější. No a potom vlastně z pohledu té operativy, většina firem, teda opravdu jako marketingové agentury, vykazují práci, takže vlastně víš, kolik toho vykázali, kolik toho odpracovali, ale většina z nich jakoby jede jenom na hodiny, jo, jakoby nejedou, jakoby neporovnávají vlastně přínos a náklad, jo, což byly tam výjimky, které to řeší. Zase je to něco, co se snažíme těm firmám vysvětlit, že jako to, že někdo odmaká 10 hodin, neznamená, že ten přínos pro firmu je veliký a většina firm to tak ale bere. On těch 8 hodin odpracoval, tak má odslouží. No. Jo? Takže to si myslím, že je něco, co a teď ještě v téhle době vlastně, jo, kdy tý práce může být míň, bude důraz na úspory, tak si myslím, že je důležitý, aby se vidělo, kdo třeba opravdu přináší do té firmy peněz víc. Můžeš mít dva PPCčkaře, který oddělají 8 hodin a zjistí, že tady tenhle vydělává o 30% víc než ten druhý a přitom její hodinovka je stejná. Jo? Jakoby, a to se dneska neřeší, takže to jsem vlastně u té operativy zjišťoval. A možná ještě, když jsme u té operativy, já už jsem to zase zmínil, ten chod té firmy není nikde na papíře, to znamená, co musím platit, kde jsou jaký leasingy, kde jsou jaký smlouvy, všechno to má majitel. Jo? To znamená, pokud by opravdu, hele, jako stane se to, jo? Prostě námhle někde tě srazí auto, seš měsíc a půl prostě v nemocnici a ty lidi vůbec neví, jako, co se má kde platit a jaký jsou tam podmínky a takový. Takže to si myslím, že těch problémů v téhle sféře... Mě tam zaujalo, ty jsi zkoumal i to, jakým způsobem agentury řídí cash flow. Já jak se pohybuju mezi těmi různými světy, tak když třeba srovnám e-shopy a srovnám agentury, tak mi přijde, že ty e-shopy se to dost často teprve musí učit, musí k tomu nějakým způsobem přicházet. A u těch agentur si zjistil, že to vlastně většina už dávno řeší a vcelku sofistikovaně. Byla tam jedna výjimka, která se jakoby dívala na peníze pouze očima faktur. Jo, to je to, co říkáme, že není řízení cash flow, protože to, že mám na papíře fakturu, neznamená, že mám ty peníze a kdy je budu mít. Ale ty agentury, já si myslím, že jakoby je to prostředím. Jo? Ten agenturní biznis je, jak říká Petr Andrýsek, cash flow heavy business. Jo, že ty peníze, prostě spoustu peněz třeba musí zaplatit dopředu za klienta, pak čekáš, než ti to zaplatí. Takže ty firmy se naučily nějakým způsobem se snažit aspoň trošku predikovat, kde ty peníze jsou. A neříkám, že to řeší vždycky jako úplně jako optimálně, jo, to ne, ale řeší to a to je dobrý. Spíš jde o to, že jako některý to řeší třeba v Excelech. My se snažíme samozřejmě přesunout něčemu sofistikovanějšímu k nám a tady mám trošku, jakoby, že jo, tady je ta
ten pohled, který já mám zkreslený, protože ty firmy, se kterými mluvím, tak většina z nich to cashflow řeší u nás, takže vlastně to řeší sofistikovanějc. Neříkám, že Excel je špatný, ono prostě do začátku je to dobrý, má to nevýhody. Na druhou stranu, ta jedna firma, která to u nás neřešila z toho zbytku, vlastně dvě z těch devíti to dvě neřešily, jedna ten kouká na ty faktury, ale už jsem si teďka všiml, jakože to toho začíná posílat. A ta druhá to u nás neřeší, protože peníze řeší na papíře. U sebe, oni se bojí jakýkoliv informace dá. Tam je trošku spíš divný, že vůbec jsou u nás, že neřeší i svou operativu v Excelu, protože oni se bojí vlastně na cloud dát jakýkoliv finanční informace. Jo? Takže tam to byl ten důvod, byl vyloženě bezpečnostní i vlastně třeba pohodu účetnictví mají u sebe offline, že ty faktory tam vlastně přenáší z kanceláře do kanceláře, aby se to náhodou někde poštou nevytratilo. Jo? Ale to byla taková paranoja výjimečná. Jo? Výjimečná, jinak většina těch agentur jsou progresivní firmy, které se nebojí používat moderní technologie. A to, že vlastně se snaží řídit sofistikovaný cashflow a pána dopředu je velmi dobrý zjištění a tady si myslím, že je můžeme pochválit. No, když jsi narazil na to účetnictví, tak s ním pracují jak? Je to něco, co jenom vezmu a pošlu účetní, nebo s tím pracují nějak zase aktivněji? Vidíme zlepšující se stav. Jde o to, že problém jedna, fakturuje ve většině případů zase majitel. Jo? Je to prostě firma opravdu o 10 lidech, takže prostě nemají, málo která firma má nějakou asistentku, nějakou office manažerku, takže fakturaci, je to i o tom, že to třeba cítíme i u nás, že ty majitelé jako nechtějí, aby ten tým viděl do těch jejich peněz. Jo? Takže on ten důvod je často i bezpečnostní, takže fakturuje majitel, takže to je jeden problém, že je to zase na něm. Druhý problém je účetnictví, on to není problém, oni jsou malí, takže účetnictví je zpravidla externí, jo, nese se to a nosí se to v igelitkách, jo, to mi tam asi dvě firmy řekly, my to prostě v té igelitce doneseme, ty účetní, ale ono to je zase tím, že u nás je jako několik účetních programů, teď když pohodu, tak tam má několik verzí, tady oni jsou každá jiná, takže i my třeba jako teprve postupně se snažíme integrovat účetní systémy, aby se ty faktury daly automaticky nebo třeba jako jednoduše poslal to účetnictví. Takže dneska je to hodně, hodně manuální proces. Možná ještě třeba jako u těch vydaných faktur, tam je to celkem jednoduchý, protože jo, ať je to i doklad, ať je to faktury, ať jsme to my, tak uděláš export do pohody, do majestři a je to. Ale málo která z těch firm eviduje přijatý faktury, a to vlastně se všechno řeší v papírových taškách nebo igelitkách. Ale zase vidíme posun, kdy ty firmy už začínají jakoby evidovat obě strany. To, co vystaví, ale zároveň i ty přijaté faktury. A pak vlastně ten export do těch pohod a money je jednoduchý. A už máme i firmy, které si sami za svý jako investice vytvořili třeba můstek do účetního systému. A vlastně ty peníze si posílají vyloženě automaticky jakoby od nás do účetnictví. Takový už vidím dvě. Jo, jako jsou to vlaštovky takový, ale je vidět, že prostě, jo, ale je to tím, že oni vyrostli do takové velikosti, že někde tam ručně něco prostě ládovat. My to třeba vidíme u nás jako za kaflou sami, že byla doba, kdy jsme tiskli faktury několik let zpátky a nosili to účetním a když nám řekli, že už to ručně zpracovat nebude, tak jsme samozřejmě museli jako vymyslet automat. Jo? A taky to za nás bylo, že prostě jsme se přetavili do velikosti, kdy už to prostě jeden člověk nebyl schopný účtovat. Jo? Já když si tak celkově pročítám ten tvůj průzkum, tak mi přijde, že ty agentury jsou často ve stavu, kde jak to lepili postupně, tak je to teďkon slepený z mnoha různých částí, například ještě furt to nosí v igelitkách účetní, nebo mají x prostě programů, který souběžně používají, přitom by možná jako bylo lepší zaměřit se na jeden a ten vytěžit na maximum a podobně. O čem to je tohleto? Je to o nějakým restartu té firmy zevnitř, zastavit se, zamyslet se nad tím, jak to děláme a třeba to nějakým způsobem zjednodušit nebo to posunout na vyšší úroveň? Hele, jako musí to od někud vzejít, jo? Musí to buď vzejít ze spoda, to znamená ten tým řekne, jako hele, tady prostě už to nefunguje, jo, typický scénář, jo?
mám Pipedrive na CRM nebo Raynet, teď na měření času mám Toggle, na projekty mám Basecamp, Asanu, na fakturaci mám fakturovat i doklad, jo, přibyl tam ještě nějaký další, teď jsou třeba to měří čas, jo, ale jako třeba ty výkazy, možná potřebuješ k ním dát sazbu nějakou, takže se to tam, že, a jako ty lidi řeknou, že to je tak náročný na udržování, že už jako to nechtějí dělat, jo, a může to přijít ze spoda. Úplně stejný zhod, že ten majitel vidí, jako hele, ty data jsou nespojený, jo, je to prostě pět systémů, který spolu nemluví. Takže musí ten impuls od někud přijít. Někdy je to o tom, že jim skočí řešení před oči, jo, třeba, jo, my máme prostě reklamu pěti systémů, jeden nebo šesti, a oni řeknou, ale kouknu na to a třeba se mi to líbí. A to třeba my vidíme u nás, že někdy prostě to takhle je, jo, že oni čekali, až jim před oči padne prostě řešení, a někdy je to prostě tím, že už to jinak jakoby nejde, jo, že to je neudržitelný. A zase, čím větší ten tým máš, tím to může být složitější, jo? Že prostě jakoby ono 3-4 lidi, to tak nějak ještě se pobavíš, ale když už těch lidí máš 15-20, tak ono jakoby mít to v 6-7 systémech už může být prostě jako neudržitelný. Takže proto jakoby my jsme propagátoři toho, aby se ty procesy sjednotily, vždycky je to za nějakou cenu. Jo, jakoby to je zase jakoby rozhodnutí, my to třeba u některých firm, jako nám to vložně řekli, že ten prostě ředitel řekl, prostě to tak bude, a to, že to tlačítko není vpravo, ale vlevo, a že to je zelený a ne černý, a že tam chybí jeden atribut, tak je to prostě fajn. To jako s tím jsme schopni žít. A to si myslím, že je strašně důležité, aby si ty firmy uvědomili, že jako o něco přijdou, ale z pravidla mnohem víc získají. Jo? A ono to rozhodnutí někdy jako bolí, protože ty 5, 7, 10 let nějak funguješ, teď najednou máš někam přecházet. Jo? Ale jako nám se třeba stává to samé, jakože jsou firmy, které odejdou od nás, protože i my už jsme málo komplikovaný pro ně. Jo? Jako to je prostě firma, která měla před 3 rokama 10 zaměstnanců, oni mají dneska 50, a my už třeba ty jejich procesy taky nenaplňujeme. A to je přirozené. Oni udělají rozhodnutí, že prostě jdeme do nějakého SAPu, protože vy už jste pro nás málo. Jo? A to samé ale by mělo jít u těch menších, který jako zjistí, že těchto 5 systémů udržet nejde. Jak a kdy to vůbec v agenturách vzniká, jakýkoliv procesy? Já jsem se třeba bavil s Honzou Řezáčem, což byl dříve freelancer, velmi populární, a postupem času založil vlastní agenturu House of Řezáč, a ten mi třeba říkal, že pro ně jedno z největších zjištění a jedna z největších lekcí v tom biznesu bylo právě zjištění, že jako freelancer nemáš ty procesy až tolik jako zmáklý, ale v té agentuře tě to potom sežere. Tam pokud je prostě nemáš, pokud nemáš ten biznis procesovaný, tak začne teprve problém. A to je malá agentura, to není 50 lidí. Takže kdy to vůbec má smysl začít řešit? Jako ono ideální je opravdu, když už nejseš jako biznis o jednom člověku a počítáš, že někam porosteš, tak je to prostě o rozhodnutí, že by se něco na ten papír mělo dát, jo, jakoby mít prostě nějakou wiki, kde třeba ty procesy, nebo že jo, můžeš to mít v Basecampu, v Asaně u nás, jako prostě procesy prostě namapovaný, i to umíme, nebo tyhle systémy to umí, ale myslím si, že je to o nějakým jako výhledu toho majitele, který jako pokud to chce někam dotáhnout a nechce prostě zůstat firmou o 2-3 lidech, tak prostě ví, že se spousty práce musí zbavit. To si myslím, že je problém spousty těch manažerů, majitelů, že jsou to ty mikromanažeři, který prostě všechno chtějí mít pod kontrolou a vlastně tím, že to nepředávají dál, tak oni jsou ten středobod, možná se cítí důležitý, ale jako ono to nejde, protože ty máš toho času, pak oni vyhořejí, protože dělají 80 hodin týdně, protože vlastně dělají úplně všechno a ty ostatní jsou jenom nějaký asistenti. Ale pokud prostě ten výhled máš, tak jako začneš postupně jakoby předávat ty informace ostatním. No a jako nejlepší je, když jako jim řekneš, takhle to má vypadat. Jo? A ono, když to napíšeš, že takhle to má vypadat, to, co děláš, tak samozřejmě je to dohledatelný a podle toho se dá i kontrolovat, že to ten člověk dělá dobře. Hmm. Jo? Takže si myslím, že jako opravdu, když seš už o víc než 2-3 lidech, tak je čas na to
ty nejběžnější procesy prostě začít. Jako, a ono to je i třeba takový, co řekneš blbosti, jako fakturace. Jo, ale jako kdy komu fakturujeme, co fakturujeme, protože něco fakturuješ na začátku spolupráce, něco na konci, kdo se v tom má vyznat. Jo? A to jsou věci, když to je tak jednoduché, já ti to řeknu. Jo? Ale lidi fluktujou. U těch agentur, kdo ti tam zůstane 5 let? Nikdo. Jo? Nebo jako minimum lidí. A ty někoho učíš 3, 4, 5 let nějaký proces. Jo? On to umí, ale když odejde, jak je to pryč. Jo, takže já si myslím, že od nějaké velikosti, od 2-3 lidí a pokud ta vize je, že budem větší a nebo že já jako majitel se chci stahovat a chci dělat prostě to, co mě baví, ne všechno, tak to musí začít dávat někde na papír. No a je tam pro tebe z celého toho průzkumu, když jsi s těma agenturama mluvil, nějaký moment, kdy jsi si řekl, sakra, tohleto, to děláte prostě jako většina z vás úplně blbě, nebo to vás brzdí... Nebo to je to už prostě v dnešní době, byste takhle dělat neměli? Hele, jakoby, víš co, my nemůžeme vyloženě kecat do toho, jak dělají ten biznis, my jim prostě se snažíme radit, že jako některé věci je dobrý dokumentovat, jo, jako, hele, je to třeba i o tom, že ty firmy, se kterými jsem já mluvil, to jsou firmy třeba, které u nás už jsou 2, 3, 4 roky, a i my třeba jakoby dneska nabízíme věci, které jsme 2, 3 roky zpátky nenabízeli. Jo, jako třeba tu dokumentaci procesu, že máš nějaký checklisty, my jsme 2 roky zpátky neměli. Jo, takže jakoby my dneska ale vidíme, že ten třeba náš systém je natolik komplexní, že už vlastně ty jejich jakoby potřeby může jakoby nějakým způsobem pokrývat. A že je dobrý... tyhle věci prostě tam jako i sysypat, jo, takže my to se snažíme jim jako vysvětlovat, že takhle by to dělat měli ty rizika, jo, hele dneska samozřejmě riziko je, že byl covid a spousta biznisu šlo dolů, ale riziko je i to, že prostě třeba odejde ti člověk nebo majitel není schopný být v té práci furt a to nejběžnější a nejjednodušší, čím můžeš obcházet tohle riziko je, že ty lidi budou vědět, co dělat, i když tam nebudeš. Jo? To znamená, já si myslím, že je to součást běžného řízení rizik, akorát běžný řízení rizik nikdo nedělá. Jo? Takže to je možná téma, o kterém bychom se mohli někdy v budoucnosti bavit o tom, že vlastně dokumentace, a to víš co, to nemusí být věci o 20 stránkách, to je prostě jenom jako opravdu nějaký kroky, nějaký klíč. A ty lidi, ty firmy si to musí... Je to stejný jako s cashflow. My interně musíme ty lidi venku vzdělávat, že je dobrý řídit cashflow. A to s těma procesama je vlastně úplně to samý. Jo, ty musíš říkat, že je dobrý to dokumentovat, že je dobrý jakoby to umět předávat a to bude to pomalý, ale bude to. Petře, já ti děkuju za rozhovor, měj se krásně, ahoj. Jirko, taky díky moc, hele, měj se, ahoj.